Dobrý den, jmenuji se Tomáš Olčík a vítám vás na AV Dnes se podíváme na tento miniaturní přehrávač RKM 902 římská dvojka. A ten je zajímavý zejména tím, že je velmi výkonný. Uvnitř je procesor Ricoh Magic 3288, také s novou grafickou kartou, takže je to jeden z nejrychlejších androidích přehrávačů, které jsme testovali. Takže pojďte se podívat, co umí. Rozměrově patří přehrávač mezi ty menší, ale to se naštěstí nijak neprojevuje na dostupných konektorech. Vidíte, že USB porty jsou hned po dvou stranách, celkem jsou tady čtyři normální. Tady je navíc ještě čtečka microSD karet, no a na zadní straně jsou už takové ty standardní jako síť, HDMI, optický výstup zvuku a AV výstup, tedy kompozitní video a audio. Skutečně nic víc tady toho k není. Samostatná anténka pro bezdrátovou síť, která je dvoupásmová, naznačuje, že to bude opravdu rychlejší, co se týče síti. Nicméně při tom našem testování propustnosti, tak přes tu bezdrátovou síť ten přehrávač zvládá přehrávat jenom 10 megabitová videa což znamená, že bude přece jen lepší ho připojit přes drátovou síť. Dálkové ovládání dostanete jenom velmi jednoduché, je klasicky infra, nemá tedy funkci nějakou, nějaké air mouse. No a potom máte jenom základní tlačítka pro to nejjednodušší ovládání. Pokud tedy budete chtít ovládat něco víc, budete muset opravdu investovat do nějaké klávesnice, myši, případně nějakého zařízení, které tyto funkce kombinuje. To dálkové ovládání, které dostanete, je opravdu jenom velmi základní a pro většinu práce s Androidem pak asi nebude stačit. Pojďme se podívat, co udělala RKM s uživatelským rozhraním. Uživatelské prostředí je jednoduché a počítá samozřejmě s ovládáním přes to základní dálkové ovládání. Problém je ale, že ty základní aplikace, které jsou tady nastavené, si nemůžete změnit. Takže když se podíváme například na přehrávač videa, tak je téměř nepoužitelný. Velmi jednoduchý zobrazí pouze soubory, které jsou na disku. Nemáte tady titulky, nastavení, zkrátka nic, ale zabírá hlavní plochu na výchozí obrazovce. To samé platí pro průzkumníka, který je velmi jednoduchý, takový velký, aby byl dobře čitelný i na televizoru, ale co se týče sítě, to není zdaleka zrovna použitelné, protože i když mám nastaveny správně přístupová hesla, tak zkrátka mě Tady odmítá a tvrdí mi, že mám nastavené špatné heslo. Proto budete spíš používat něco dalšího, a tam už se bohužel musíte dostat přes All Apps a máte tady kompletní nabídku aplikací. Případně můžete tedy ještě mít takovou zkrácenou volbu na oblíbené aplikace a mít to. Tady v tomto šochtlíku, přímo na obrazovce. Ale problémem je, že potom ty základní se téměř nedají používat, takže nakonec budete stejně chodit do dvou malých zón, kde se dostanete ke všem aplikacím. Když vyzkoušíme nějaké přehrávání, tak můžeme pustit rovnou přehrávání ze sítě. Tady se to dá také ovládat pomocí toho dalkového ovladače, ale přece jen jednodušší je připojit počítačovou myš a abychom se rychleji v tom pohybovali. Podívejme se, co to dělá, když budeme přehrávat takovéto náročnější Samsung demo, které už často používáme. Na začátku se nám to nějak sekne, ale pak se to načte znovu a pustí a funguje. Tady, teď aktuálně to přehráváme přes drátovou síť, ale i tady je vidět, že ta plynulost není zdaleka optimální. Tady v té infrastruktuře přece jen to nejde přímo k tomu cílovému počítači, takže to tady je takové přece jen pomalejší. A toto video už dokáže dávat ten přehrávač na limit. Podívejme se, jak je to tady s přehráváním ve 4K. Tady toto video má menší bitrate než těch 40 megabit, takže se přehrává přes síť. V pohodě je tedy náročnější na zpracování procesoru. A znamená to tedy, že vidíte, že ten procesor to zvládá naprosto bez problémů přes síť to zvládá, takže pro 4K video ten přehrávač nemá nějaký zásadnější problém. Přehráváme to ale takto přes ten ES File Explorer, protože ten základní není použitelný. Pokud pustíte XBMC, tak je tady upravené a je tady. Vidíte 13 dvojka alfa 12 předinstalované, což je přece jen starší záležitost a rozhodně není z 22. srpna ta oficiální větev. Takže tohle není předinstalované korektní, nejaktuálnější XBMC, ale v rámci přehrávání to nedělá nějaký zásadnější problém. A můžeme to, co jsme přehrávali, přehrávat i tady. Tady snad s jedinou výjimkou, že právě to náročnější demon se nám zasekne na začátku a nikoli jako MX Player, že by se nám pustilo dál, ale jinak, co se týče toho 4K videa, tak vidíte, že se zvládá načítat a bez problémů se rendruje Titulky, to je snad samozřejmostí, tady jsme v XBMC, takže to nějakým způsobem řešit nemusíme. Ukončíme a podíváme se ještě na další věc, a tou je přehrávání ČT Sport, které ku podivu dělá některým těm přehrávačům problém, ale tady můžu přepnout na vysokou kvalitu a ČT Sport jede bez problémů. V případě i vysílání to nedělá problém většině přehrávačů. To vysílání v rámci tedy HD rozlišení, ale ČT Sport je přece jen trošku méně kompatibilní, takže tento přehrávač je jedním z mála, který to dává bez problémů. Pojďme se ještě podívat do nastavení. Vidíte, že tady se nedělalo už nic, není tady žádná úprava od výrobce, je to zkrátka. Klasické uživatelské prostředí. Můžeme se podívat na informace, vidíte, že je to informace o tabletu a je tady verze Androidu 4.4.2, takže docela aktuální, když aktuálnější je teď už tedy Android L, ale předtím bylo 4.4.2, takže je to takové uprostřed, řekněme, ale pořád je to docela dobře aktuální záležitost. To bylo tedy takové základní seznámení s uživatelským prostředím přehrávače. Vidíte, že z něj v podstatě využitelné budou nakonec tady tyto tři části, které budete používat nejčastěji, tedy všechny aplikace. Pár si jich dáte do svých oblíbených a budete používat XBMC, ale přece jen by se to dalo využít nějak lépe, aspoň kdyby se dalo konfigurovat tady to, co spouští. Ty jednotlivé ikonky a nemuseli jste mít tady položky, které přece jen nejsou zrovna dvakrát využitelné.